Víte, kolko jste šli? 80. 85. Rovných 100. Je tu znížená rychlost na 70. To fakt. No je tam tabule. Nevšiml jsem si. Ne. Ty jsi si to nevšimla? Čo si mi nepo... Ani jednu z těch troch? Normálně jazdím podle předpisů. Vždy. Já teraz jsem podvedomě asi nějak přidal. Takže pán přidal. Bude to za 140 pán přidal. Mám iba 50. Počkajte. Ah, 90. No, dokopy je to 140, nie? To prečo si urobila? Čo? Ale veď by zobrali iba tých 50. Ale bolo to 140. Doklady. Oček. Dovidenia. Oček. Dovidenia.